aby zkusil nikdy nezažije, že strávate za volantem jsme svobodní. Ty, jestli nám pomůžou balijský bohové. Super. To musíme pozorovat, jak se ta loď řídí, protože máme skvělý plán ten trajekt celý uníst a uprchnout s ním do Malajzie. Bylo to nezodpovědný, ale bylo to tam tak úžasný, že to byla jedna z nejlepších nezodpovědností, jakou jsem kdy udělal. Člověk by řekl, že sopka není zrovna místem, kde by se scházeli davy. Jenže tady jsou davy úplně všude. Davy velmi zvědavých lidí. Probudíte se ve stanu, zírá na vás Indonézan. Probudíte se v autě, zírá na vás Indonézan. Oni to jako myslí, to jako myslí vlastně hezky. Oni jako se hrozně smějou a mávají, ale chtít mít trochu soukromí v Indonésii. To nesmí to být výrazný žlutý auto. Bambus je prostě super věc. V tuhle chvíli mi nevadí, že mi moje levá noha neslouží úplně dobře, protože tady je potřeba, aby sloužila pravá noha a dokázala to nešťastný auto tady v těch strašlivých sjezdech ubrzdit. Je teda fascinující, že jsme to vůbec dokázali vyjet, když to vidím. To je prostě pád do pralesa tohle. Jo, ale to se nedá. Zatímco jsme dobývali sopku, Radek vyndal motor z malucha a ještě ho tam nevrátil. Ideální čas na speciální snídaní. Durian. A je část lidí, kteří to nejsou schopní jíst, protože jim to přijde úplně odporný. A část lidí, kterým to připadá strašně chutný a sladký. A je to daný prej geneticky. Přijde, to je fakt dobrý. Ale smrdí to. To je strašně zvláštní, jo, ale ono je to hrozně příjemně, tak osvěžujícně voní prostě. To si myslím, že se mi zlepší chuť takhle. Pak je to ty varo, ale fakt je to dobrý. To je strašně dobrý ovoce. Durian je podivná věc, ale na naše závady nemá. Sotva Radek motor opravil, rozbil se znova. Tohle bude na dlouho. Hustý indonéský motogang, takže tadyhle to servisujeme mezi drsnýma indonéskýma motorkářmi. Co? Za to stříka benzín, ty vajco. Bez streku jsi se nevím zapojil. Dobre, bez nábrtu, boj. To má zvuk. Dva dní jsme ztratili vrtáním se v maluchu. Já fakt nevím, jako já už je určitě úplně nereálný, že bychom vůbec cokoliv stihli tímhle tempem. Protože furt nestíháme, tak jsme si říkali, že bychom si na ty auta koupili nějaký plameny nebo rychlý pruhy. A tím bychom výrazně zvýšili jejich výkon. Protože samolepka s plamenama vždycky zvedne výkon aspoň o 50%. A žádný pořádný zvýkonňovací samolepky to nemají. No. Třeba nápis turbo by se nám hodil. Jo, ty to je super. Jsem proti tomu, aby se marihuana nefajčila. Takže stop. Žádná marihuana se nebude nefajčit. Teraz budem rychlejší kvůli té náležitě. Ha, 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 ha!
Možná je na čase poohlednout se po nějakých nových vozidlech. To je originál Vespa, no? Jdem za první. Sorry, kamaráde. Počkaj, vybereme. Máme Lanko, tak ho vyndej. Tak jediná věc, která mi přijde zajímavá, je, že když jedem po té silnici, že ty auta třeba nevybuchujou, když jezdí kolem nás, nebo... Nikdy nás nenapadlo, že by naše poruchy mohly být nakažlivé, ale skoro to tak vypadá. Cokoliv, co se octne na dohled trabantům, chcípne. Hej, hrozně vtipný. Přijel za náma Jirka, tady, který na motorce projel už půlku Indonésie, že s náma jako kus pojede. A za tma k nám přijel. Tak se to rozbilo. Dobrý, toč. Jo, já bych jel, než se zase něco rozbije. Jiří prokázal značnou odvahu a rozhodl se jet s námi. My budeme opravovat a on tlumočit, umí totiž indonésky. Tyjo, to je hustý brou. Tyjo, to je spolehlivější než to naše. To dávají v televizi. Tam je celý parkoviště tadyhle těch věcí. Tak jsme konečně našli spolehlivou variantu k trabantu. I šlapací nemá motor, jezdí to, brzdí to. Prostě úplně auto bez starostí. Teďka tady necháváme trabanty a dál pokročujeme se šlapacím broukem, který všude perfektně svítí neonama. Ale člověk se nevě jinak zabavit, to je úplně hrozné. Já už jsem úplně nadával dneska na motorku, pak a znova sedím na motorce, ještě žlutej dokonce. Zatímco všechno kolem barevně svítí a bliká, Dominika není vidět. Od chvíle, kdy Dan kapánek přejel, má její čezeta rozbité zadní světlo. To bude muset někde zastavit, protože oni tady prodávají hromadu takových diodových blikátek, svítítek a takových, a lepí si to na ty auta a motorky. Dřív to byla super technologie, kdy to tady prodávají v takových dřevěných krámkách. Ale dáme třeba to mají, no. Tohle je velmi indonéský, no. Nebo si tam můžeš nalepit tadyhle to? To mi tak naházené. No tak jinak to udělat nejde. No, tak to podrž. Zkusím nakopnout. Stejně je hrozně hezký, člověk prostě tak jako jede, najednou u silnice vidí krásný buddhistický palác, tak vedle něj zaparkuje, postaví si stán, to je prostě paráda. Si moc neumím představit, že bychom tohle udělali třeba na Karlštejně nebo na Kokoříně. Našel svého brata vlastně, lebo má také isté brucho a postavu jako já. Konečně nějak poriadný chlap na této expedici. Zásadní? Na nohu? Protože série našich průšvihů dosáhla iracionálních hodnot, hledáme iracionální řešení. Tady máme buddhistický chrám, prošli jsme hinduistickým obřadem, ale bohů je tu opravdu hodně, takže bude jistější neupínat se jen k jednomu náboženství. A nebo si najdeme místo, kde se potkávají všechna. Tak jsme se vypravili na nejposvátnější místo celé Indonésie. Slepičí chrám. Modlitebnu všech lidí dobré vůle. Ale ten do toho postavu to takhle fakt myslel.
Ty hora jsem na slepici. Dobrý. This is not chicken. This is the dove. Symbol of union. Symbol of Holy Spirit. Peace. I'm not yet finished, yeah? Je to prostě slepice, no. A je hezky, že to ten pán postavil a tak to hezky myslel. Ale je to hrozně roztomilý. Je to takový upřímný, bych řekl. A ten pán je hrozný střelec, že takovouhle ptákovinu postavil prostě. You went to Sumatra? Yeah. Sumatra. Medang, Kuala Lumpur. And with this car? Yeah. To je ta méně zábavná část cestování a to je splňování povinností, třeba napsání článku. A protože vůbec nestíháme, tak je potřeba psát kdekoliv, třeba uvnitř slepice, holubice. Chtěl jsem původně spát nahoře v Korunce, ale tam to zabral Radek. Tak jsem si vybral jiný trošku adrenalinový místo. Všechno se tady tak krásně rozléhá. Všechno tady tak krásně rezonuje. Člověka to tak hrozně jako kolíbá. Prostě má to nějakou takovou zvláštní atmosféru, i když je to vlastně železo, beton. Což mě teda dost překvapilo. Já se mi tady zase hezky jezdit, už to tady není tak úzký a hlavně už se tady neřeší vůbec žádný předpisy, takže se prostě jen tak jako jede tam zpátky a už je to takový ten příjemný, neorganizovaný chaos, který žije vlastním životem a díky tomu je to prostě bezpečný. A je to hrozně příjemný prostě, že se jede proto, aby se jelo a ne proto, aby se dodržovaly předpisy. Takže ten indonéský chaos dostává ty správný chaotický rozměry, že už dost chaotický na to, aby se v tom dobře jezdil. Návštěva slepičího chrámu pomohla. Zrychlujeme. Občas dokonce zařadíme i čtyřku. Ale pro jistotu navštívíme ještě jeden svatostánek, ten nejposvátnější. Není slavný, není na očích, ale když sledujete nákladňáky s cukrovou třtinou, objevíte chrám techniky. Z komína se kouří, což by mohla být dobrá zpráva. 100 let starý parní cukrovar. Tohle jinde na světě neuvidíte. Ale prostě stělesněná energie tohle! No pak je tam cukr! Tady jsou taky sladký! Tady jezdit vlakem. Dejte se tady všichni krásně. My jsme tady. Tady. Takže v podstatě bychom dojeli do Jakarty a tam bychom zkusili poptat loď, která by provezla tohle. Protože ten medan je až tady. To je šíleně daleko, že? Já už si fakt připadám, jak na cestě kolem světa za 80 dní. Pojedeme a koupíme loď. A Indonésie je taková roztomilé absurdní. Já to chápu, že na tu dálnici nesmí motorky, protože jich tady mají strašně moc. A asi by jí to úplně ucpalo. Ale je strašná prčer, že naše tři miniaturní motorky musí mít policejní doprovod. Ale souprava dvou tažených nákladňáků, která se tady plazí 20 sem smí. Ale zase je hrozně hezký, že se jako snažili to vyřešit, jo? Místo, aby nás otočili a poslali zpátky, což by bylo nejrozumnější, tak vymysleli, že budeme mít policejní doprovod. Že jsme teďka v úplném bezpečí. Přiblížili jsme se k Jakartě a začalo se to pěkně uspávat, nás se tím všichni varovali, ale tyjo, pořád to máme nějakých
60 km a už jsou tady prostě úplně to zaflákaný kamiony ze všech stran. Arimakasi! Dostali jsme od indonéské armády čepici s logem. A vodu! Počkej. To je mi mala. Jsou hodný kluci. Republika Čeka! Čekoslovakia! Evropa! Takhle obrovské město jsme v životě neviděli. Ani Buenos Aires nebylo takhle veliký. Takže druhý největší město světa. Mají tady paneláky jak doma. Zácpy jak doma. To je taková krása. Tohle pro mě není žádný doma. Můj tým v Novém Boru takové věci nemají. Tam je překvapení, když tam mají asfalt. Že? Ale Kika, kterou barvu bereš toho motníka? Zapítáš, byť rušové, nebyly to rušové. No, to jsem chtěl slyšet, jestli je to ta světla rušová. Náš hlavní úkol je zkusit sehnat tady loď, která by nás dostala odsaď do Malajzie. Je to jediný způsob, jak se dostat do poloviny září do Bangkoku. Polovina září je náš absolutní deadline, kdy máme letenky a už je nemůžeme dál posunout. Nemáme prachy na další posunutí, takže... Zkusíme sehnat tady loď a když ji neseženeme, tak to zkusíme stihnout po zemi a pak lodí. Ale moc tomu nevěříme. Čeko! Už len 22 dní, prosím nezabudni, že se vrátí. Ten bezcenný čas, čo nevšíma nás naše sny. Nad hlavu dvíhám, spalím to radšej necá. Už jen 22 dní a z obrazu zostane rám. Jo, ale nešli bychom se na ty lodě. Máme jako místa spousta. Maluf, Trabant, jo, tady je místa jak... Herbie auta vzal, ale jede na Borneo! Jo, Malajzia? Malajzia? Kalimantan. Kalimantan, tam nechcem. Kalimantan. Kalimantan. Jako místa je na těch lodích všude dost. Já looking for a ship that going to Malaysia. Trapas, trapas, trapas. Tak to je for, my už víme, proč nejezdí z Indonésie. Oni nemají pasy, takže ty lodě neopouštějí indonéský území, protože nikdo z nich nemůže do zahraničí. A sakra. Jediný řešení, který tady máme, že zkusíme vyrazit dál. Nevím, prostě Indonésie je past. Pro auta Indonésie je prostě past. Čeko! Travel around the world? Yeah, with this car? Yeah. Wow! Zápka bola od Jakarty až sem a Jakarta nikdy neskončila, to bolo proste nekonečné mesto, 150 km non-stop v meste v zápke. To bolo hrozné. Mŕtvý som z tej jazdy. Bolo najdlhších 150 km mojho života. Odplouváme na Sumatru, poslední indonéský ostrov.
jestli se nedostaneme na pevninu z něj, končíme. Tak tohle se v Indonésii říká národní park. To je teda hustý. To vypadá jak z nějakého prostě obskurního sci-fi. To jsou normálně sloní jatka. Já to úplně vidím, jak se člověk takhle vyleze, zaplatí a podle toho, kolik zaplatí, do toho slona může střílet. Z vzduchovky, z kulometu. A když zaplatí nejvíc, tak se do něj střílí raketometem. Osunu dělal. A to je ten biznis, který tady provozuju, jenom vám to nechtějí ukázat. To je fakt děsivý. V Africe ty slony prostě jen tak běhají volně a tady prostě těch kůlů, to jsou desítky betonových kůlů, které byly sloní na řetězu, který prostě prostě pochcípal. To je masakr tohle teda. Chcete se zbavit veselé romantické představy o tropickém ráji? Vyrazte na Sumatru a přejde vás sranda. Tohle býval kdysi prales. No to je plod té olejné palmy. Tak kvůli tomuhle tady je všude ve vzduchu ten kouř. Proto máme tak rudý východy a západy slunce. Jde o to, že se furt musí vyplavat další plochy, protože na těch plantážích pak už nerostou ani ty palmy, ani nic jiného a musí se vypálit zase další kus lesa, aby se to tam vysadilo. Je to jeden z největších ekologických problémů současné doby, protože fakt tady mizejí strašně vzácný pralesy a je to napitel. To je strašlivý humus. Celý den není vidět slunce pořádně a teď si to sedlo, ten kouř úplně na zem. Takže oni zasmradí a zamořejí celý ostrov, proto aby mu ještě víc uškodili, mohli tam vysadit palmy. A on na to vydělává prostě prachy za voli. Ale že tam za 10 let prostě nebude nic a že tady lidi 3 měsíce v roce nevidějí na oblohu. Šílený. Já jsem prostě taky špinavý v průběhu pár dní, prostě to není ani možné. Nechcem vidět, co mám v těle dnuka, co dýchám. Normálně se těším se, keď odjdem z tohoto ostrova. Tenhle ostrov má fakt dost. A to všechno jen kvůli tomu, aby jsme měli levné čokolády a zubní pasty. Marku, no? Ty jsi říkal, že tě taky svrbějí nohy, že jo? No mě něco uštiplo do nohy teraz. No ale podívej, máš taky takovýhle jako velký ložiska těch... No vem. A taky tě to svrbí víc takhle jako v noci? No, to nevím, to si už neuvědomujem. No já jsem si to diagnostikoval jako svrap, víš? Tak jestli to náhodou nemáš taky. tak budu ráno schánět nějakou masičku v lékárně. Jsme tam, počujete? 8, 7, 6. Hej, zpomal. 5, 4, 3, 2. Zpomal, 1. To je ono? To je ono. Ekvátor. Ty vole, to je ono. Jsme tu! Kde jsou holky? Kde pivo? Kde je pivo? Rovní! Dobrý. Jdu rovníku po třetí a já jsem si vždycky chtěl zkusit, jak by se jako spalo na tom rovníku, kde měl člověk nohy na jedné polokouli. Ten rovník tak jako tam jako uprostřed a hlavu na druhé polokouli. A je to zajímavý zážitek, ale jestli mnou proudila nějaká energie, to fakt nejde. Ne, jako, ale co se týče ubytování, nejlepší rovník, jaký jsme zatím potkali.
Máme tu ale ještě jeden úkol. Konečně zjistit, kterým směrem se tu točí vír odtékající vody. Takže chvilka napětí a vír se točí tam, kam se mu zrovna chce. Asi je to rozbitý. Tím mám pouze pocit, že mi teče do bot. Já jsem pozeral film, tam byl Sylvester Stallone a on podle toho, ako se mu splachoval záchod, zjistil, že na kterej pologuli je, či je na južné nebo severní. Tak doufám, že ta mastička funguje. V noci mě to svítilo trošku méně než včera. Ale zase se mi objevilo tady nový ložisko o kousek vejš na noze, tak doufám, že to nebude stoupat dál. Dostali jsme se do Dumaj, což je nejbližší přístav, odkud by teoreticky jsme mohli dostat auta do Malajzie. Ale vůbec nevíme, kam jet. Welcome to Indonesia. You're very handsome. Very nice. To je prostě jenom pro lidi. On to fakt asi nepošlem, no. Podle mě tohle je opravdu limitní velikost, no. Takže tudy to nepůjde. A tady vypadá, že tady nejsou žádný jiný lodě. The first ship that we can take here, we want to go. No, ne, mengi kau ikut, like Dubai pide ya. The brother. How long here, Dubai? They want to bring a like you bring motorcycle and motor car to Malaysia. Okay, I can send you the contact. Okay, thank you. Tak jsme v Dumaji neuspěli. Jediná druhá varianta je, že vyrazíme do Medanu, což je další přístav 500 km severněji. A pokusíme se dostat auta do Malajzie z něj, že je to všechno prostě hop nebo trop. Buď to vyjde v Medanu, anebo jsme nahraný. Dominika přišla s tím, že si chce dát pauzu. Takže jestli nestihneme zítra vyřešit tu loď, tak už nemáme prostě šanci vůbec stihnout. Všetko je na kot, všetko je na p***. To je slabina trabantů tohle. Jo, to takhle už může zůstat na furt.